Dobrý den, vítám vás u další u debaty s respektem v knihovně Václava Havla. Tahle debata není předvolební, že by snad byla předvolební s nějakým velkým P, ale je před volbami, takže se samozřejmě věnujeme nějakému politickému tématu a vybrali jsme si tentokrát bydlení a dostupnost bydlení, hlavně ve velkých městech, v Praze, Brně, ale i v dalších velkých městech. Moji hosté, vítám vás tady, diváky, tady v knihovně a vítáme vás diváky na Havel Channelu, kteří nás sledujete z domova a nebo od někud jinut, to je jedno. A vítám tady naše hosty. Jsou čtyři, jak vidíte. Začnu od nepolitika, takže nějaký analytická data a vědecké poznání problému nám bude zajišťovat pan Tomáš Hoření Samec, sociolog a výzkumník. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. A další hosté už jsou politici, jsou to všechno kandidáti do poslanecké sněmovny a schválně jsem si vybral zástupce té nastupující politické generace, protože konec konců potíž s bydlením mají především mladí lidé, mají-li tedy potíž. A jsou to za Piráty, je to Klára Kocmanová, kandidátka ve středních Čechách. Pletu se, tak dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Za sociální demokraty je to pan Lukáš Úrych, kandidát v Praze. Dobrý den, děkuji za pozvání. A Jiří Havránek zastupuje ODS, tedy koalici Spolu, a je také ze středních Čech. Krásný večer vám všem. A já jsem Tomáš Vodík z Respektu. Tak pojďme na věc. A já začnu u vás, pane Hoření Samče. Abych vás poprosil, jestli byste nám mohl, nám tady všem, krátce, prostě v pár minutách, říct, co se vlastně děje. To je prostě bydlení a jeho dostupnost je téma posledních, pět let dobrých. A mě by zajímalo, jestli byste mi to mohl popsat, nebo nám popsat, co se vlastně na trhu s bydlením odehrává a co se na něm odehrávalo v posledních přesně tak, pěti, možná deseti letech. Proč se o tom vlastně dneska bavíme? Co se stalo a jaké to má možné příčiny? Prostě uveďte nás do toho, o čem se budeme bavit celý ten večer. Dobře, tak já děkuji za slovo, děkuji i ještě jednou za to, že tady s vámi mohu být a já mám tuto poněkud zvláštní roli vlastně v politickém panelu být tím akademikem, který říká v uvozovkách tu objektivní pravdu, nicméně to taky není ta objektivní zjevená pravda, je to vlastně nějaká moje situovaná zkušenost na základě nějakého mého dlouhodobého působení v rámci vlastně vědecko-výzkumné instituce. A já se pokusím to krátce shrnout, to, jak vlastně se ta současná situace možná nejen vlastně na trhu bydlení, ale v celém tom, řekněme, systému bydlení, co se vlastně děje z nějaké jako aktérské pozice a možná i se to pokusím ilustrovat nebo doplnit o vlastně to, co známe z toho našeho působení, to jsou prostě výzkumy s lidmi, kteří si, dejme tomu, pořizovali vlastnické bydlení ještě někdy před 7 lety, s lidmi, kteří si, dejme tomu, brali vysoké hypotéky, anebo současný výzkum o mladých dospělých právě z českých velkých měst. Ta současná situace se v České republice nyní popisuje často v médiích nebo v tom veřejném diskurzu, v té veřejné debatě jako krize bydlení nebo krize dostupnosti bydlení. A myslím, že se má na mysli vlastně ta situace, kdy zhruba v roce 2016 začaly po určité jako stagnaci poměrně výrazně růst ceny nemovitostí. Nejprve se to zdálo, že to nastává především v Praze, ve velkých městech, ale velmi rychle vlastně celá Česká republika ten trend dohnala a ten trend stále zrychluje. A v návaznosti na ty ceny nemovitostí rostly i nabídkové ceny nájmu na tom soukromém trhu nájemního bydlení ve velkých městech. A ta krize se dotýká především těch domácností, kteří v uvozovkách nově vstupují na ten trh nebo do toho systému, kteří se z různých důvodů stěhují, kteří se, dejme tomu, chtějí osamostatnit, nebo ovdoví, nebo se rozvedou. A najednou musí řešit v tomhletom vlastně velmi rychle se proměňujícím kontextu tu svou situaci. A my se dostávají se do problému především jako z toho důvodu, že vlastně naráží na to, že ten systém
vlastně je založený na soukromém vlastnickém bydlení a soukromém nájemním bydlení a velmi reziduálně na nějakých jiných formách, obecním bydlení nebo nějakých dalších formách, které by vlastně v úzkách odlehčily tomu tlaku vlastně potom soukromém vlastnictví nebo potom nájmu. A když vlastně tito lidé zároveň v úzovkách soupeří s lidmi, kteří, dejme tomu, hledají v nemovitostech způsob, jak uložit svoje volné prostředky, jak takzvaně investovat, nebo soupeří i, dejme tomu, s nějakými institucionálními investory, tak tito lidé, pokud, dejme tomu, nemají tu podporu, výraznou podporu rodiny, což je určité vlastně specifikum toho českého případu, nebo možná lépe řečeno středoevropského, středovýchodoevropského a jižní Evropy, že ta rodina je významným aktérem v tom vlastně zajištění bydlení pro mladé dospělé, tak pokud tuto vlastně možnost nemají, tak mají prostě smůlu, respektive vlastně ti naši respondenti z toho aktuálního výzkumu mladých dospělých v Praze, Brně, Olomouci, Pardubicích, tak ty to popisovali lapidárně. Ty ceny bytů nebo domů, ty jsou šílený. A opravdu měli pocit, že ta situace je bezprecedentní, že je odlišná od situace jejich rodičů a že by se s tím, opět to tak jako shrnu, něco by se s tím mělo dělat, říkali, nebo ve většině. A tím měli na mysli, že jako je nutná nějaká jako prostě politická akce, přičemž pro ně bylo často jako složité artikulovat, jaká konkrétní akce, protože to nebyli experti, expertky na nějakou politiku bydlení. A zároveň měli tedy pocit, že vlastně, že teda ta situace je sice šílená, ale že snad, a byl tam jako určitý aspekt jako té naděje, snad se jako nám to, teď mluvím jejich ústy, snad se nám to podaří nějak zvládnout, snad budeme mít někoho, nějakého kamaráda známého, který nám pronajme ten byt za nižší než tržní cenu. Snad nám vlastně, snad budeme mít to dědictví po babičce, abychom si mohli vzít tu hypotéku na 40 let a snad nám to nějak jako vyjde a snad nás nevyhodí z práce. A tak podobně. Bylo to vlastně, jestliže ty rozhovory před 8 lety byly také, vlastně byl tam ten aspekt toho vlastně hrdosti na to, že ti lidé si dokázali pořídit vlastnické bydlení skrze hypotéku a bylo to pro ně důležité a byl tam ten aspekt, že teda je to ta naděje, že budou zajištěni ekonomicky, že to z jednou z jejich děti, tak ten, vlastně ta naděje je vystupovatelná i v té současné krizové situaci. Nicméně ti lidé jsou si vědomi, že ti mladí lidé jsou si vědomi, že to prostě není tak snadné a že to, až vlastně potřebují všechny ty jako v úzovkách jako šťastné faktory, aby klapli do sebe, aby to vyšlo. Tak to je takový, jako jsem se pokusil o vhled do vlastně nějaké jako nastavení těch lidí, kteří jako těch mladých dospělých, kteří vstupují na trh. Zároveň vlastně současná data. Směřuji ke konci. Jenom bych chtěl říct, že vlastně ta současná data, která vlastně dával dohromady, nebo nejenom platforma pro sociální bydlení, ale další organizace, tak ty ukazují na to, že vlastně v nějaké krizi bydlení nebo ohrožení ztrátou bydlení nejsou jenom mladí dospělí, ale že to jsou čím dál tím víc seniori, často seniorky, osamělé seniorky a další lidé, takže ono se to netýká pouze mladých dospělých. Ta situace je to něco, co se dotýká různých sociálních skupin a především ta situace tím, jak je vlastně ten systém nastavený, jak je strukturálně ukotvený, tak a jakou má setrvačnost, tak ona se nebude, jako nelze očekávat, že se sama od sebe zázračně jako vyřeší a že se zlepší a že se to vrátí do těch starých kolejí, kdy to zdánlivě velmi dobře fungovalo, dejme tomu někdy před těmi 5 až 10 lety. Skvělý, děkuju moc. Já se ptám vás, pane Havránku, to, co popisoval pan Hoření Samec. Mě samozřejmě padly slovo jako problém a krize. Do jaké míry je to fakt problém? Do jaké míry je to společenský problém a politický problém, který je potřeba řešit? A do jaké míry je to prostě fakt? Problém je to výrazný. Ten fakt, o kterém se tu bavíme, že nejenom pro mladé, ale i pro další skupiny obyvatel jsou byty složitě dostupné.
plyne vlastně z dalších empirických dat, které si můžeme říct. Sedíme v Praze, ale za 10 let tady z 18 000 stavebních povolení pro bytové prostory jsme se dostali na 10 000. Opravdu jeden z těch dalších problémů je v tom, že se prostě a jednoduše nestaví. Navíc dokonce v tuto chvíli je situace taková, že těch bytů, které jsou zkolaudovány, je dokonce ještě méně každý rok, než těch, které vlastně z toho trhu zmizí, zejména i kvůli tomu, že nedochází k obnově bytových fondů. Takže je to problém, který je potřeba řešit a samozřejmě musíme si ale ještě na začátku říci dvě věci. Jestli chceme bavit o celkové výstavbě, o tom zlevnit bydlení jako celek a potom tu pak máme ještě další samozřejmě složitou skupinu a to je dostupné sociální, popřípadě startovací bydlení, kde je zejména důležitá role obcí, popřípadě jejich spolupráci s investory a tak dále. Mm-hmm. Jasně, držme se teď u toho, jako řekněme, běžného bydlení, tomu sociálnímu smůžu dostaneme později v průběhu té debaty. A co vás k tomu napadá vás, paní Kocmanová? Tak já jsem ráda, že tady padlo to slovo krize, protože jsem si jistá tím, že v té krizi opravdu jsme, protože není normální se zadlužit na celý život, pokud si chce člověk pořídit bydlení. A jedna vlastně z těch příčin, proč jsme se tady takhle ocitli, tak je neexistující politika státu, co se týče bydlení. Už přes 10 let se tady baví o tom, že potřebujeme zákon o dostupném bydlení a pořád ho nemáme. A to je jedna z těch základních klíčových věcí, které potřebujeme, abychom tuhle situaci mohli nějakým způsobem řešit. Mm-hmm. Pane Ruchy, vy jako sociální demokrat, jak to čtete vy, tu situaci, jaké jsou ty příčiny? A vlastně už tady padl ten zákon o sociálním bydlení, který teďka leží ve druhém čtení, což znamená, že neprojde. A byl na to 4 roky. Jak to stalo? Dostaneme až po tom, co... Jasně, já to vidím, myslím si, že to je jako naprostá tragická věc, ta krize bydlení, protože jenom abychom si to ilustrovali. Jo. Ono to fakt omezuje důstojnost lidí. Představte si, že jste malý člověk, máte, už nejste na studiích, už, jo, normálně máte plat, máte třeba už nějakých, teda v Praze tady už si dostanete nějakých 27 třeba teda hrubýho, a vy nejste schopni vlastně zajistit lepší bydlení než nějaký spolubydlení. A to bydlíte s cizími lidmi v nějakým bytě, ale tady už jako docházíme ještě na další úroveň, že už jako by mnohdá nejste schopni ani tohle, že už si s lidmi sdílíte vlastně pokoj. A představte si, že chcete třeba navazovat vztahy. No, představte si, že když s někým sdílíte pokoj a chcete mít nějaký partnerský vztah, to prostě celý ten život omezuje. A je to proti důstojnosti. A ten problém, já si myslím, a kolegyně to vlastně ukázala, tady to obnožuje jednu věc, že prostě skončil český experiment se zajišťováním bydlení na trhu. Prostě nikde v Evropě jsme nenechali zajišťování bydlení pouze na trhu. Stát to vlastně ignoroval, protože jsme tady všichni žili v tom, že trh to všechno zvládne po roce 89. Že ten stát je prostě zlej, stát rovná se komunismus. A tohle to skončilo a muselo to skončit. Jednoduše proto, že trh s bydlením není normální trh. Na normálním trhu totiž při růstu ceny klesá poptávka. Tady se to neděje. Trh s bydlení je bytostně spekulativní. Pokud to necháme pouze na trhu, tak to bohužel budou odskákávat střední třída a chudí a budou na tom opravdu vydělávat hrstka investorů a spekulátorů. A ohledně toho zákona, já se vždycky ptám, když vidím nějaký sociální problém, nejenom kdo na něm prodělává, ale hlavně kdo na něm vydělává. A to si tady myslím, že je tady prostě bohužel jakoby problémem. Ta sněmovna je bohužel, my jako sociální demokraté teda samozřejmě hájíme v tomhle střední třídu a chudé, ale my máme 14 poslanců, minulé voliče rozdali karty a bohužel, aby jsme dokázali ten zákon prosadit, já bych byl rád, kdyby jsme měli 101 sociální demokratickou, ale nejsme. Ty zájmy jsou tam jiné, tady uvidíte, jak se budeme lišit. Kolegové na pravici budou řešit jenom stranu nabídky toho bydlení, asi typicky se domnívám. Já to budu řešit i ze strany poptávky, protože myslím si, že není možné ten problém řešit jenom, protože ten trh má dvě strany. A myslím si, že je potřeba to řešit vlastně systematicky, komplexně. A to se obávám teda, že to je jenom bohužel levice takhle to řeší. Já se ptám vás, paní Kocmanová i pane Havránku, je to jako tak, že skončil, jak to popisuje pan Urych, prostě nějaký experiment, který prostě skončil a teď prostě leží v troskách a musíme začít nějak úplně odznova. Nebo tak není? Nebo je to podle vás tak, že jasně, něco teda, oba jste řekli, je třeba něco dělat, ale to může mít různé podoby. Pokud stojíme na troskách experimentu, který zkrachoval, tak děláme zásadní věci. Nebo posouváme parametry, pokud si nemyslíme, že jsme jako v úplně slepé uličce. Jaké máte plány po volbách? Je tak, to prostě začít úplně od znovu, nebo začít, nebo je potřeba postupně měnit? Jestli můžu teda první. Ten experiment tady byl,
Ale já se obávám, že úplně neskončil, protože on jako neskrachoval, on jenom lidi může čím dál tím víc zklamávat, protože ty ceny jdou nahoru a ještě nahoru pravděpodobně půjdou nějakou dobu. A my právě teď musíme přijít a říct a dost a něco s tím začít dělat. A ten nástroj není jenom jeden, není to o tom, že přijmeme zákon o sociálním bydlení nebo o dostupném bydlení a tím se všechno zlepší. Těch nástrojů je potřeba několik a je potřeba je kombinovat. A je potřeba vyrovnat nabídku s poptávkou, je potřeba prostě zrychlit stavební řízení, je potřeba dát obcím nástroje k tomu, aby navýšili svůj bytový fond, aby ho mohli spravovat. Je toho prostě hodně. Zároveň je potřeba dát obcím i nástroje na regulaci krátkodobých pronájmů, jako je Airbnb třeba, protože to taky zvyšuje cenu, tržní cenu nájmu. Zvlášť v Praze je to hodně cítit. A myslím si, že je ale taky potřeba podpořit alternativy, protože sice jako je třeba družstevní bydlení a jako je nájemní bydlení, protože sice v tuhle chvíli, co se týče nájmu, tak v nájmu bydlí kolem 80% lidí, v Praze je to kolem 70%, obráceně. V nájmu bydlí kolem 20% a v Praze je to kolem 30%, ale teďka bylo vidět během koronavirové krize, během pandemie, kdy vlastně skončila, nebyly tady prostě k pronájmu ty byty krátkodobé, ty Airbnb byty byly prázdné, tak ta poptávka po tom nájemním bydlení se zvýšila, takže ve chvíli, kdy se i snížila ta cena za ten nájem. Takže věřím tomu, že i vlastně navýšení té nabídky v tom nájmu nebo té poptávky, že je to jako trend a že pokud tu cenu snížíme, tak že to může tím směrem jít. Ten trh je vlastně brutálně deformován. I vlastně v tom případě, pokud se podíváme, kolegové ze sociální demokracie sice nikdy neměli 101, ale 8 let jsou přeci jen ve vládě a budíš jim k duhu, že se snažili tedy na poslední chvíli přijít se zákonem o dostupném bydlení, který se tedy nestihne přijmout. Ale teď to není o ideologii, že jsme na něm neschodli, ale alespoň plní svůj program. Nicméně, co je ten zásadní problém stavebního zákona, jako teď vlastně jediného nosného zákona týkajícího se bydlení, tak je vlastně, že se nám i díky tomu, co se bylo přijato za posledních 8 let, protáhla délka stavebního řízení průměrného na dvojnásobek, kde tedy třeba příklad jednoho úplně zbytečného papíru je závazné stanovisko orgánů územního plánování, kde se bavíme třeba o plus 100 dnech. A to je prostě jeden z těch dalších dopadů, co jsem chtěl říct, že pokud se tu bavíme o krizi toho trhu, na které jsme se tu shodli, tak toto je jeden z těch dalších důvodů a vlastně bohužel, vy jste to řekl, prošel nový stavební zákon a když se ptáte, co by se mělo změnit hned po volbách, tak tady je jeden příklad a myslím si, že my se na něm tady shodneme úplně všichni. A jsem rád, že ve spolupráci zejména s Piráty, Starosty a samozřejmě našimi kolegy spolu už máme připravený návrh, na který věřím, že pokud budeme mít vládní odpovědnost, navážeme a upravíme ten stavební zákon tak, aby fungoval a naopak, aby nehrozilo další zašpuntování výstavby. Pan Ludvík ještě má poznámku a potom se ptám vás, pane Hoření Samče, co vás k tomu napadá, co tady padalo? Jakoby možná tady už jakoby víme tu stránku té nabídky, tady prostě v Čechách je mantra. Ona samozřejmě je pravda, že to bylo přeregulovaný a že asi do jisté míry to omezovalo, ale vy jsi mluvil vlastně o tady počtu bytů, kolik se stavilo, a to je poloviční pravda, protože oni se tady staví kancelářský vlastně komplexy a to je o tom. Jo. Tady prostě ten trh, ta nabídka, tady jenom omezení pro vlastně do jisté míry mají velkou motivaci sami developeři málo stavět. To není dokonalá konkurence. Čím oni méně stavějí, jak tím mají vyšší marže. Prosím vás, marže v Česku, to jsou čísla od developerů, jsou v Praze 40%. To není v žádném jiném ekonomickém sektoru. 40%. Takže teď si vezměte, když teda koupíte ten 60-metrový byt, novou stavbu za nějakých 8 milionů, je čistý zisk. Je vlastně nad 3 miliony. A to je děsivý. A to je jenom ukázka, že sami developeři nemají důvod stavit hodně. To je jenom mantra, a je to ano, těm developerům, když to usnadíme, tak jim snížíme náklady byrokratický. Ale fakticky to nepomůže, aby se stavilo více. Jo? A pro koho se bude stavět, teda jestli nezměníme i daňový mix, daňový systém, tak budeme stavit pro developery, protože bohužel třetinu bytů dneska schramstvou v podstatě fondy. Jo? A což já si tady myslím, že asi na to přijde asi další, další jako otázka. Já jsem pana Hořeně Samčel. Tak děkuju za slovo. Já mám pocit, že co by mohlo té současné situaci pomoct, je vlastně větší různorodost toho systému, jak už jsem naznačoval v tom úvodním vstupu. Větší různorodost v tom smyslu, že by
byla, dejme tomu, přesně zmiňovaná jako větší nabídka toho obecního nájemního bydlení, se kterým by obce mohly prostě disponovat, jak by uznali za hodné, nebo i případně by to mohlo být regulováno samozřejmě nějakou vlastně celostátní legislativou. A kromě vlastně toho obecního nájemního bydlení, tak tam můžou být i další formy bydlení, které v České republice v podstatě, ano, my se tady bavíme o družstevnictví, nebo často se to vyskytuje vlastně v tom, jako řekněme, jako v politických debatách nebo v těch politických jako proklamacích. A vyskytuje se to družstevní bydlení samozřejmě i v realitě, ale i v koncepci, té nové koncepci bydlení od MMR do roku 2030. Ale je vlastně zajímavé, že to je jako, že se to vyskytuje jako jedno z možných řešení, vlastně i v té koncepci přiznané krize dostupnosti bydlení. Nicméně se tam dodává, že vlastně ta současná legislativa vlastně neumožňuje dostatečně ošetřit takzvaný ten moment té potenciální spekulace s tou družstevní výstavbou, že vlastně vystaví se v nějakém režimu to družstevní bydlení a vlastně ti podílníci mohou jako v pozorkách i hned to přeprodat dál vlastně s tím předchozím ušetřeným ziskem, což je problém. A je potřeba, no myslím si, že je potřeba právě jako mluvit a rozvíjet ještě nějaké jiné formy toho bydlení, které my nazýváme jako participativní. To znamená, že vlastně na tom podílí, dejme tomu, víc aktérů, ve smyslu, dejme tomu, více domácností se na tom podílí společně majetkově, nebo nějakou právní formou. V těch jiných kontextech se to nazývá, dejme tomu, spolkové bydlení, nebo někdy se to nazývá jako co-housing, spolubydlení, komunitní bydlení a podobně. A v tom českém prostředí je to jednak vlastně legislativně velmi neprošlapaná cesta, je to něco, co, na co nejsme zvyklí a o čem nejsme ani zvyklí vlastně uvažovat a bavit se. My se o to v rámci jednoho aplikovaného projektu pokoušíme v českých městech a obcích, vlastně nějak ve spolupráci s těmi aktéry v rámci toho města to jako rozvíjet a přemýšlet o tom, ale ukazuje se, že ta setrvačnost toho systému a toho vlastně trhu, potažmo toho systému, je velmi velká a aby se vlastně podařilo vlastně zvrátit ten negativní trend, tak bychom potřebovali vlastně ty nové formy ne na škále několika jednotek, desítek nebo stovek vlastně nových bytů nebo projektů, ale na mnohem větší škále a to bude ještě nějakou dobu trvat. Proto si myslím, že je potřeba mít zároveň rozrůzněnost vlastně těch zásahů nějakých časových horizontech. Něco, co pomůže rychle, něco, co pomůže ve střednědobém horizontu a něco, co vlastně v tom dlouhodobém. Jo. Skvělý, vy jste se tak přislali daňový mix, jste se tak povznesl? Ne. A potom ještě poprosím, abyste zodpověděl otázku i vy. Vlastně pan Hoření se mi teďka řekl, jsou prostě samozřejmě těch nástrojů je x, bude jich spousta, je potřeba dělat spoustu věcí. Některá pomohou v dlouhém horizontu, některá pomohou jako rychle. Co jsou ty první, co uděláte jako rychle? Což potom se ptáme vás samozřejmě, ale tak začneme vámi. Já jsem chtěl vlastně zareagovat na to, co tu řekl Lukáš Ulrich o tom, že vlastně investoři jako nechtějí, aby se rozjela výstavba, aby se zvýšila ta nabídka. No já si myslím, že se ukazuje vlastně i s tím stavebním zákonem, kdy oni opravdu chtěli prosadit naopak co nejjednodušší stavební řízení, až se to vymklo téměř kontrole, že oni chtějí stavět. Oni říkají vlastně, dejte nám kde, dejte nám jednoduchá, ale závazná pravidla, a my budeme stavět. Oni chtějí stavět dokonce ve spolupráci s městy a obcemi. A vlastně to je pro mě ten příklad té různorodosti, že si dokážu představit, že město či obec vezme nevyužitý pozemek, ideálně nějaký brownfield, aby se nezastavovalo a nezalívalo betonem další zelené prostory. A vlastně ve spolupráci s městem vystaví byty, několik těch bytů následně bude moct město využít, ať už třeba pro sociální bydlení, i pro vlastně nějaké znevýhodněné struktury obyvatel, anebo i třeba pro startovací byty. Dokážu si to představit a myslím si, že to vlastně je naprosto pravicové rozumné téma a cesta. K té různorodosti, co tady vlastně padlo ještě o kobydlení, tak já vlastně si nejsem jistý, jestli v tuhle chvíli už je na to Česká republika připravená. Hrozně by mě jako zajímalo do podrobnější výstup a podrobnější data, protože vlastně nějak v nás Češích je přirozeně, že chceme vlastnit ten dům. Je to spojené pravděpodobně s tím, odkud, vlastně s tou střední Evropou, s především 40 lety komunismu.
A máme tady taky největší podíl vlastnického bydlení, co říkala kolegyně Kocmanová. A k vaší otázce, co jde udělat rychle. Podpořit obecní výstavbu, a teď myslím jako naprosto reálně, ne tak, že se nedaří ty tituly čerpat, zlepšit stavební zákon, který bude mít samozřejmě i dlouhodobý dopad. Takže hlavně podpořit, jasně, to podpořit to skvělý, jak to dělá? Jsou už nyní dotační tituly, které nefungují, ale třeba i vlastně jednoduchou věcí, jakou by bylo třeba vymyslet, já jsem se byl podívat totiž nedávno v Plzni, vymyslet v uvozovkách velmi pěkný koncept bytového domu s architektonickou soutěží klidně, který by následně městům a obcím takovýto typologický projekt, kterého víte, že následně bude splňovat veškeré podmínky výstavby, bude mít rychlé stavební povolení, může být využit. To je další cesta, jak podpořit, o které se moc nemluví, a po tom, co jsem navštívil Plzeň, tak viděl jsem jejich projekt na Záhoří, tak mi to přijde vlastně jako jedna z cest klidně tohle kopírovat. Já ještě jenom, že jste říkal, že ty fondy nebo dotační tituly, že se nečerpají, tak je to z toho důvodu, že mají špatně nastavené podmínky pro ty obce. Hmm. Takže ty podmínky je potřeba změnit a je, oni potom čerpat budou. Jak, co tam nefunguje? V tuhle chvíli žádali obce, myslím, že to bylo i v projektu Výstavba, kterým vláda nahradila vlastně ten zákon o dostupném bydlení velmi neefektivně. A tam se žádalo o několik desítek milionů korun na výstavbu a ani jedna ta žádost nebyla vyplacena. Je tam vlastně nula. Myslím, že to bylo pro obce, ty parametry prostě jednotlivé byly nastaveny špatně, takže oni prostě na to nedosáhli potom při nějakém výběru, i přesto, že si o ty peníze přihlásili a že stavět chtěli. Takže to je jedna z těch prvních věcí, co určitě by šla napravit a dalo by se tam dát vlastně i víc peněz do toho fondu. Další z těch věcí, co jste se ptal, co by šlo udělat určitě rychle, kolega už o tom mluvil, to je oprava toho zpackaného stavebního zákona. To je věc, která se může udělat vlastně hned, nebo první věc, kterou určitě uděláme po volbách, pokud budeme mít tu možnost a budeme na tom spolupracovat, tak to je věc, která bude vlastně rychlá a efektivní, tam je prostě potřeba zrychlit stavební řízení. A stejně tak i ten zákon o dostupném bydlení, který my už máme připravený. A není to ten stejný teda z dílny ČSSD, protože ten podle mě... Nejlepší. Ten zákon pana poslance Birkeho, tak on se dotýká jenom toho družstevního bydlení, což řeší jenom jednu část problému. Teď ještě nějakým komplexním pozměňovacím návrhem paní ministryně Dostálové, tak se přejmenoval na zákon o dostupném bydlení, což je zavádějící, protože on řeší opravdu jenom tu jednu část a tam je potřeba řešit mnohem víc věcí. My tam navrhujeme třeba právě zařízení kontaktních míst pro bydlení, což bude právní, dluhové, sociální poradenství pro lidi, protože ne každou situaci je potřeba řešit třeba novým bytem. Někdy je potřeba těm lidem jenom poradit, dát jim nějakou asistenci, třeba co se týče smluvních podmínek nebo něčeho takového. Takže tam se dá vyřešit spousta věcí a je to vlastně i prevence před ztrátou bydlení pro spoustu lidí. A další věci právě i jako třeba garance nájemního bydlení a podobně, které budou vlastně plošně fungovat. Pardon, co znamená garance nájemního bydlení? To znamená, že stát bude garantovat pronajímatelům to, že pokud oni si, bude to samozřejmě mít nějaké parametry, nějaké podmínky a bude to upřednostněné pro nějaké skupiny lidí, to znamená třeba pro pomáhající profese, hasiče, podobně seniory, samoživitelé a podobně, tak stát bude garantovat, že když se jim byt pronajme, takže pronajímatel, že mu budou chodit ty platby pravidelně a bude to výhodné pro obě strany, protože on se nebude bát byt pronajímat a bude vědět, že to má prostě garantované po nějakou dobu. Jo, rozumím. Jste se několikrát tady podivil, když kolegové něco řekli? Určitě. Já se jako na to koukám. Tohle jsou prostě věci, když budeme stavit obecný bydlení, vlastně naprosto souhlasím. S alternativama souhlasím, ale za jak dlouho tady budou? To jako říkal Keynes, v dlouhodobým prostě období jsme všichni mrtví. To bude za 5 let, to bude po vašem volebním období. Jo, strašně, já fandím, doufám, že se to povede. Jo, ale já si myslím, že máme léky, jak to vyřešit vlastně poměrně rychleji. Jo, a ty jsou na straně poptávky. A možná se bude zdát, že začnu trochu ze široka, ale ten problém je prostě komplexní a bohužel vše souvisí se vším. ODS se podařilo prostě bohužel snížit denně nejbohatším o polovinu. Nyní
Na západ od nás není země, kde by platili nejbohatší dvakrát menší daně než my u nás. Jo, a o co jde? Když se podíváte, tak přesně od té doby, kdy se vlastně zklesly ty daně nejbohatším, tak si všímáme, pomalu ale jistě se nám sypou peníze do těch fondů. Jo? Ty nejbohatší, když uvažují, kam půjdou ty peníze uložit, tak samozřejmě dávej tam, kde je vlastně největší míra návratnosti. No ale to je bydlení. Dneska jako opravdu 15%, rozumíte? To není, že si koupíte akcie a vy teď nebo koupíte bitcoin a vy teď nevíte, kdy to teda, kdo odfoukne, jako, že řekne, tak já si ho nekoupím, nějaký miliardář a potom vám to klesá dolů. To bydlení, to je jistota téměř. Když tohoto trochu půjde ta cena dolů, tak si tam vezmete nájemníka. A máme vlastně situaci, že třeba pan bývalý ministr zdravotnictví Arenberger má přes 65 nemovitostí z jazyce, někteří říkají, že má i přes stovku. Jo? A teď se ptáme vlastně, jak je to, to je jenom díky tomu, že prostě máme opravdu z pohlediska západní Evropy, a když říká spolu, že nás jsme na západní Evropy, tak to se týče daní nás brou do Ruska. Rovná daně bohužel v Rusku, v tuhle podobě, jakou máme my. A bohužel, jako v Rusku to vede k oligarchizaci společnosti, tak u nás taky. A vede to, a vidíme to i na tom trhu vlastně bydlení. A to řešení je v tomhle tom také. Teď nemyslím konkrétně, že bychom teda, chápu, tady se vy tam neshodnete. Že typnu si vlastně vaše středopravá koalice se nezvede na zvyšování daní nejbohatším, to já beru. Ale myslím si, že by byl kompromis, a to říkám jako sociální demokraté, a to je řešení prostě začít danit komerční nemovitosti. Jo, my máme v návrhu, máme návrh takový, že první tři nemovitosti, třeba jednu mám já, druhou mám, mám po babičce, třetí mám pro dítě, to je v pohodě, budou nízký daně, jako jsou dnes, ale ty další budou odstupňovaný. Právě aby to třeba teda ex-ministra Arenbergera vlastně demotivovalo do toho investovat. Tenhle ten zákon není vůbec postavený proti vlastně, já myslím si, že tady si vidí v publiku, těžko tady bych našel někoho, kdo má více než 4 byty. Tenhle náš zákon ale je postavený proti, ani ne tak jako ještě panu Arenbergerovi, ale proti fondům. Protože tu paseku vidíme v Berlíně, co se to dokáže stát. Fondy skupují třetinu trhu. Vy říkáte, že chcete podpořit více stavění. Vy říkáte jenom jedinou vlastně věc, my postavíme více bytů pro fondy. Protože tam lítá neustále více peněz, a to už není jenom z České republiky. Je to z Itálie a z Ruska. A to je tedy to, vlastně to nebezpečí. A jakmile ty fondy budou mít velký podíl na trhu, tak ty nájmy půjdou velice rychle nahoru. A to mi tady další jako část toho problému. Česká republika opět ze strachu jako před asi z nějakého sentimentu z minulého režimu, co se týče jakoby regulace nájmu. Jo, tady se fabuluje s tím, že ústavní soud odstranil regulaci nájmu, ano, ale protože to bylo špatně nastavený, ty nájmy totiž nepokrývaly vlastně režii a vlastně opravdu těch důvodů. Rozumím, zrychlím to, jde o to, že v České republice je jedna z mála zemí, kde může vlastní vám zvyšovat vlastně rychleji nájem, než roste průměrný příjem obyvatelstva. Jo, a ještě je to teda jakoby zneužívaný, typnu si, většina z vás bude mít smlouvu na dobu určitou. No je to proto, že po roce vám můžu, jak chci, zvýšit nájemní. Sociální demokracie říká, že stejná ta regulace, která je teď na dobu neurčitou, když máte tu 3 roky, tak aby tam byla stejná regulace. Jestli mám smlouvu na dobu neurčitou, OK, ale po tom roce mi může zvýšit jenom o něco ten nájem. A my chceme, teď je to o 20%, a my to chceme snížit na 15%. A to je klasika evropská. Jako já nechci objevovat Ameriku. Jako česká cesta, kdy objevujeme jako něco, je vždycky tragická. Tak se pojďme inspirovat, jak to dělají teda opravdu v civilizovaných západních zemích. A bohužel v programu ANO, teda pardon, v programu SPOLU to moc nejdeme, teda tady tyhle ty, a jaký nám to tam funguje. A to jsou ty možnosti, jak dokážeme, když to prosadíme, tak ty fondy začnou prodávat ty byty, protože pro ně to bude neekonomický, my budou platit tak vysoký daně, že se je budou zbavovat a tím se ta cena sníží. A může to být rychleji, než vy dostavíte ty byty. Je to, ale tady na tom uvidíme. Pro koho ty, kdo teda vlastně to myslí s tím bydlením vážně. No, protože stavět byty opravdu nestačí. Děkuju. Jakou sazbou se daní byt, aby... Prosím? Jakou sazbou se daní byt, aby to odradilo investiční fond, kam lidé ukládají prostě, si, kam bych uložil 10 milionů korun, třeba do bytu. Jakou sazbou musíte zdanit takový byt, aby to skutečně fungovalo? My to říkáme jako by progresivně, jo? Takže to musí skákat. Musí to skákat, ale když se třeba vezmeme, že teda když si průměrně dneska ta investice je o 15%, jo, takže se třeba budeme prostě bavit o tom, že jestli mám teda už nějaký 10. byt, no tak prostě to bude třeba 10%. A dále, ale o tom, co, kdo vlastně chceme, aby ty byty měl. Buď to je budou mít mladé rodiny, mladí lidé, ale vlastně ty seniori, protože mimochodem průměrný důchod je v Čechách 15 300 a v nájmech, jaký jsou v Praze, to je tragédie. Jo, že buď to budeme mít tady byty, a nebo je dovolíme prostě skupovat developerům a bohatším lidem. A my se musíme prostě rozhodnout. Ale oboje najednou mít nemůžeme. Bohužel. Já se vás zeptám, bude to fungovat?
neodrazí se ty daně v nájmech a případně nebo je tam nějaký zádrhel, který třeba pan Urych nenahlédl, nebo sociální demokraté, nebo podle vás, je to cesta zdanit to? Že se to nabízí, jako je to vlastně na první dobrou, je to logické, když něco chceme regulovat daně, prostě taková nejjednodušší možnost, nebo jedna z nejjednodušších možností. Já začnu teda ještě k té regulaci. Mně se líbí, že jste zmínil, nebo že jsi zmínil i to Německo, ten Berlín. Protože v Berlíně regulovali nájmy a zjistili teď, že to nefunguje. Mám se. Čerpáte z novinek a prosím vás, nečtěte toho autora. Ne, ne. Nečerpám z novinek. A můžu se to v čem teda sehla? Že je mý bytů, což byl úkol té regulace? Ne. Tam šlo o to, že tou regulací, která byla vlastně pro byty do určitého roku, a od roku 2014 nově postavené, myslím, že už k tomu... Ale to je jiná regulace, o který jsem mluvila. Vy mluvíte o dani, ale já ještě jenom k té regulaci. Nebo mluvíš o dani, pro ní vykám. Ale tam jde o to, že ta regulace nefungovala, protože tím, že se zregulovaly ty nájmy, dal si jim nějaký strop, tak tam ty majitelé potom snížili vlastně finance, které dávali do oprav těch budov. A zvyšoval se nájem zase v těch nově postavených, protože se všichni báli toho, že ta regulace bude ještě větší. Ale k té daní z nemovitosti. Jenom se omlouvám technická, já nechci regulovat nájmy. Já chci regulovat zvyšování nájmu. To by bylo jasné, to jsou dvě věci, ale mají úplně jiný dopady. Rozumím tady tomuhle, chci regulovat jenom zvyšování nájmu. Tak a k té daní z nemovitosti. My to jako Piráti nepodporujeme, Piráti a Starostové. Nemáme to v programu. A právě já si myslím, že ta cesta, jak zaplnit třeba ty prázdné investiční byty, je právě toho, ta garance těch nájmů, státní garance. Protože pokud budeme mít, pokud ve chvíli, kdy máme dostatek bytů na nájemní bydlení, tak nemáme tak velkou bytovou krizi. To nájemní bydlení je levnější a myslím si, že je to jedna z cest. Zároveň můžeme investory motivovat k tomu, aby investovali i do jiných věcí, třeba do startupů, do českých firm. A ty to uděláte to daní právě, protože se to neznevýhodní. Radši to dáme do startupu a tím podpoříme českou ekonomiku, než si koupím byt. My ale motivujeme radši pozitivní cestou, než daněním. Vy jste vlastně odpověděl za mě. Ano, propíše se to do nájmu. Lukáš by mohl namítat to, že když zároveň tím zablokuje zvyšování nájmu jako ještě k tomu jako další krok, no tak přeci správně Lukáš říká, motivací k tomu vlastně investora je mít zisk a logicky přeci já, když nebudu moc zvýšit nájemné, zároveň ho budu mít více zdaněn, když prostě budu chtít se někde nahradit už tu část zdaněnou, no tak těch bytů naopak nájemnímu bydlení ještě ubyde. A teďka budou možná dostupnější byty k nakoupení, ale daleko míň ještě toho nájemního bydlení. A pokud my se tady bavíme o tom, že v České republice je zároveň problém s tím, že máme obrovské číslo vlastnického bydlení a naopak daleko nižší nájemního, tak tenhle problém se tím nevyřeší. Jo. Další, co je vlastně ale spojené. Správně taky pan kolega Ulrich řekl, že je to o těch fondech. Jo. Tak ano, jeden z největších největších investorů a největších vlastníků bytů po celé Evropě je švédský investiční důchodový fond. Ale na ně je navázaná jako důchodové úspory mnoha dalších lidí. Jo. To jsou taky spojené nádoby. Takže pozor na to, ať se jako nevylejeme s vaničkový dítě. Ale poslední poznámka k těm státním garancím pro pronajímatele. Já jsem k tomhle tomu vlastně jako trochu skeptika, byl bych daleko radši, kdyby tam byla ta možnost pro města a obce, jak jinak dát vlastně to dostupné bydlení i třeba pro ty hasiče, i pro ty zdravotní sestry a tak dále. Pane Hoření, sam, či byste měl, máte nějaké poznámky? Tak jo, mám spoustu poznámek, ale pokusím se být stručný. Samozřejmě ta diskuze o těch daních je velmi jako výbušná, nicméně jako pokud se to pokusím jako uchopit nějak jako v té obecnější rovině, ke které jsme se jako dostávali, vlastně k té rovině toho, jako do jaké míry je vlastně možná jako trochu žádoucí nebo legitimní mít ten systém bydlení vlastně financializovaný. Což ten koncept financializace právě popisuje tu tendenci, že ty různé, většinou to jsou právě ty větší institucionální fondy vstupují do toho systému a vlastně si z různých důvodů, nebo s různými strategiemi, lépe řečeno, si pořizují
ty nemovitosti. A mohou to být nemovitosti určené k bydlení nebo komerční. A je přesně jako paradoxní, že v tom německém případě to byly, dejme to, přesně, to byly ty fondy, které, do kterých, jako když to řeknu, jako teď to, jako v nadsázce, určitá hyperbola, ti samí lidé vlastně investovali do určitého fondu, aby jim zajistil nějaký jako důchod, a ten fond potom koupil jejich byt a zvýšil jim nájem brutálně. Nebo měl brutální strategii na zvyšování nájmu. Jo, teď jako to berte s rezervou, ale jako mohlo docházet jako k takové situaci. A když se podíváme na ty vlastně státy, když odkazujeme na ten západ, tak státy, kde je vysoký stupeň té financializace bydlení, jako jsou Spojené státy americké, Velká Británie, tak tam zároveň jako je určitá tendence čím dál tím většího rozevírání nůžek, čím zvyšování nerovností na tom poli bydlení, nerovností prostě těch socioekonomických. A v České republice, jenom ještě zareaguji trošku jako osmým ústkem na to, co zmiňoval pan Havránek, jestli právě to, jako zda to kolektivní bydlení je vlastně jako tedy jako žádoucí, nebo zda pod něm bude nějaká jako poptávka, zda něj bude zájem, tak opravdu tady máme, a nejenom, není to jako české specifikum, ale je tady ta jako silná touha po vlastnickém bydlení z různých důvodů, protože prostě je to, jsme k tomu, pokud se narodíme do rodiny vlastníků, tak jsme k tomu tak jako automaticky vychováván. Je to spojeno vlastně s nějakým vlastně pocitem, je to spojeno s identitou, protože to získání vlastnického bydlení je nějakým způsobem spojeno s životním úspěchem a s ekonomickou jistotou. A vlastně o těch alternativách, o těch jiných formách, tak to nám vlastně z těch našich výzkumů se ukazovalo, že se o tom neuvažuje, že o tom ti mladí dospělí, se kterými jsme buď mluvili, nebo kteří vlastně se účastnili toho dotazníkového šetření, tak o nich buď nevěděli, nebo vlastně neznali je, nevěděli, o čem by to přesně mělo být. Je to určitá jako neznalost a je to vlastně obtížně představitelné, co by to, jak by to mohlo vypadat, nějaká forma prostě nějakého spolkového bydlení. A je to vlastně velmi obtížné něco takového rozjet a udělat vlastně tu první dobrou praxi v České republice. Něco, o co se třeba snaží kolektiv sdílených domů. A když se vlastně propojí tady ta silná touha potom vlastnictví, neznalost těch kolektivních forem, tak jako si tak říkám, že bez toho, aby vlastně různé instituce, ať vlastně státní nebo ty obecní, aby dejme tomu nějakým způsobem se snažili ty dobré praxe prosazovat a ukazovat, že existuje vlastně ta cesta, kdy nemusíme být odkázaní na ten financializovaný systém, kde je vlastně neustálý do toho systému zakódovaný tlak na ten zisk, na to zvyšování těch nájmů a na vlastně ten ekonomický tlak na ty koncové uživatele, na ty domácnosti. Takže tady existuje ještě nějaký jako jiný systém, který jako přesně více jako rozrůzněný, který nabízí tyto alternativy, takže vlastně je možný. Tak to je ta role těch institucí, protože je tady ta silná touha, vlastně nějak jako zakotvená ta touha po tom vlastnickém bydlení, ta neznalost těch alternativ. A potom vlastně ta otázka těch daní a regulace těch nájmů, tak to se zdá, že to jsou jako nějaké jako technické debaty, ale samozřejmě to prostě jako vlastně je to politické téma, protože to souvisí s nějakou vizí toho, jak ten systém by teda v tom ideálním případě mohl nebo měl vypadat. To právě nejsou technické debaty, to je naopak jako velice hluboká debata. To je vlastně otázka potom, jestli se nemá úplně změnit pohled na to, co vlastně je vlastnictví nemovitosti. Jako třeba pak vlastníte pole, tak jste jako velice omezený vlastně v tom, co s ním dělat, nebo les. A jestli neposunou to vnímání jako vlastnictví bydlení tímhle tím směrem, že to je prostě majetek jiného druhu. Ale vy jste chtěli něco říct? Jo, určitě. Tady se i v téhle debatě ukazuje, že prostě, když to budeme stavět, budeme více stavět a nebude tam ta daň, tak to budou kupovat prostě švédský důchodový fondy, ze kterých by teda si chránil pan Havránek. Já bych radši byl, aby to teda spíš měla ta česká rodina, ale ono ještě jako ono to má ještě dvojí háček. Jo. Zaprvé, jak jste říkal, že to bude zvyšovat tu cenu, ty daně nebudou, protože to progrese. Takhle může fungovat jenom rovná daň, když je progresivní, tak to nebude nic zvyšovat, to by to už na západě dávno neměli, ale tam ještě jeden problém, protože ono to bydlení je hlavně ekonomický, a je to ekonomický nebezpečí pro ekonomiku této země. Protože, a to už říkal teda Ricardo a Smith,
viděli jako největšího vlastně nepřítele tržní ekonomiky, viděli vlastně rentiéra, člověk, který vlastní půdu, nebo v tomto případě byt, a vlastně on neudělá nic produktivního. A to já nemám nikomu to zajímavé, že problém je, že vlastně ty lidé neinvestují do produktivních investic, která tahle země potřebuje. My potřebujeme, aby ty lidi investovali prostě do nových technologií. My máme, prostě nám pomalu produktivita práce, prostě za dveřma je průmysl 4.0 a rozumíte, nám tady lidi investují do bytů. Takže my tady budeme mít společnost vlastníků bytů. V Německu už budou možná mít auta, které už jako neřídí nikdo. Tam už nebude řídit člověk a my budeme hrdí na to, že jsme teda counter for future s tím, že máme investory do bytů. To je velké nebezpečí. Ekonomie na to bijou a jestli my to neomezíme, my vlastně hrajeme o budoucnost této země z ekonomického hlediska. Takže pro podnikatele, a to je taky problém, když se teď zvyšují mzdy, spolíkají to zpravidla nájmy. Takže když zastavíme růst nájmu, my pomůžeme i českým podnikatelům, protože už nebude takový tlak i na ty mzdy a ty zaměstnancům to nebude vadit zase tolik, protože vidí, že to nebude zdají vlastně tomu vlastníkovi bytu a ten podnikatel může investovat. Tohle jako jsou věci, které jsou naprosto jako jasné. A v tomhle říkám, že to vlastně je tikající bomba české ekonomiky. Nikdo o tom takhle systematicky nemluví, neuvažuje. Ale my opravdu potřebujeme investovat. Ne do neproduktivních investic, ale koupím si byt a budu ho pronajímat a budu jich mít stovky, ale potřebuji, aby to šlo do průmyslu a podobně. A tady selháváme. A tohle bohužel neudělá sám trh, tady se ukazuje to krátkozraké. Musí tady být systematická, cílená státní politika, nějaká hospodářská, nějakého růstu. Jinak bohužel nám budou peníze končit v černém pytli a to je teda i u nás to bydlení, které ještě teda mimochodem je na úkor některých, protože se zvyšují ceny bydlení a nájmu. Tady cítím bublající skepsy a tam stěžná Pánková se hlásila, takže... To jsou krásný jako spory s Lukášem Ulrichem, protože je to čistě ideologický otec, který najednou máte pocit, jako kdyby vůbec neexistovali podnikatele, jako kdyby jsme tady neměli startupy a nedařilo se tu průmyslu 4.0. To je čistě ideologický, ale nechám slovo kolegyni Kocmanové, která možná řekne něco. Jo, děkuji. Já se totiž vrátím zpátky k tomu družstevnímu bydlení, protože vy jste říkal i vlastně, že je to zmíněné v té koncepci MMR bydlení 2030. A já jsem slyšela ministryni Dostálovou mluvit o tom, že vlastně stát teď poskytuje úvěry na družstevní bydlení mladým lidem a že je o to ze strany právě mladých lidí velký zájem. A myslím si, že třeba právě ta neznalost nebo ta skepse k tomu vychází i z toho, že my tohle nemáme nějak legislativně ukotvené a že ve chvíli, kdy prostě nastavíme ta pravidla pro družstevní bydlení, pro baugrupe, pro komunitní bydlení a spolky, budu říkat, tak ten zájem o to stoupne, protože už budeme všichni vědět, o co jde, jaká jsou ta pravidla a to je prostě podle mě věc, kterou jakou je potřeba napravit a kterou napravit chceme. Mm-hmm. A do jaký míry by se teda bychom směli snažit zmínit to, o čem mluví pan Ulrich, že samozřejmě stavět je skvělý, 40 tisíc je skvělý, 50 tisíc je ještě skvělejších, ale skutečně tady čekají, a nemusí nutně být samozřejmě švédský důchodový fond, kterýmu člověk nechce nic upřít, protože to jsou švédští důchodci, ale nemusí to být nutně jenom švédský důchodový fond, může to být jakýkoliv jiný fond. V jaký měli s tímhletím bojovat? Že prostě jakoby dominantním kupcem vždycky bude někdo jiný než je domácnost. Do jaký měli to akceptovat a do jaký měli to zkoušet změnit, což možná nejde. Nevím. Máme nějaký koš bytů. Jo, samozřejmě i ti investoři budou investovat do výstavby nájemního bydlení. Neříkáme si, že prostě tady budou byty, které budou prázdné, které nebudou využitý. To je první poznámka. Další vlastně, co se týče toho komunitního bydlení, no tak já přiznám se, že vlastně je naprostou pravdou, že v tomhle totálně jako zaostává informovanost lidí. A je to vlastně tím, co předvedl nedávno pan premiér, který zaútočil na Piráty a o tom, že budeme sdílet úplně všechno. Jo. Tak jako to je prostě špatně a přiznám, že ta informovanost tomhle je mizivá. Ale my tu máme ještě vlastně jeden takový český specifický fenomén, krom toho, že chceme vlastnit, a jak je krásně ve filmu Vlastníci, já jsem vlastník, to je vlastně jako možná ukaz toho, o čem se tu bavíme, tak my tu máme taky hrozně nízkou mobilitu za prací, jo, protože my chceme zůstat tam, kde máme nějaké kořeny, maximálně na nějaký čas do Prahy a potom ideálně, já bych byl rád, kdyby se dařilo lidem vracet zpátky na venkov, což v tuto chvíli se bohužel úplně neděje. Na druhou stranu, mobilita z Prahy do Ostravy není tak úplně častá a i to souvisí s tím velkým statutem a velkým počtem těch
nenájemních bytů, těch klasických bydlení. Já si jenom napravdu. Takže má, problém je teda nízká mobilita, proto ODS má ve svém programu, že zruší dávku a přídavek na mobilitu. Vidíme to tady v praxi. Lukáši, nikoli. Jo, ale máte to tam. Ale ne, pardon, já říkám, že tady jako udávám další z statutu téhleté naší České republiky a úplně nerozumím. To máte v programu, chcete tuhle dávku chcete zrušit, tak jestli říká, že problémem je nízká mobilita, tak my asi budeme taky podporujete tím, že chcete zrušit současný příspěvek na mobilitu. To je pravda, to jsem četl dneska v programu, když jsem se chystal na tu debatu. Mě to taky šokovalo. Jak se asi jako tebe? Výraz, hele, v tomhle případě, co se týče mobility práce, ten příspěvek, pokud, ne, já nevím, jaká je jeho využívanost, přiznám se. No, když jsi horník v Ostravě... Pardon, jako teď práce, myslím opravdu to, jako jak je čerpán a v jakém počtu, netuším to, nechci se dohadovat, ale tuším, že pokud je to dávka, která jako není využitelná, není využívaná. A je to trochu za rohem, takže... Ale já tady jestli teda 65 tisíc bytů tady v Čechách máme volných. Je to kvůli tomu, že prostě mnozí investoři prostě z zahraničí, je to mají sem daleko, si prostě koupí byt a nemají vlastně motivaci ho obsazovat z jednoduchého důvodu, protože prostě koupí si tady třeba 10 bytů, dejme tomu, ty jim prostě rostou 10-15% ročně. Motivaci tam mít. A tady teda bohužel, a mi to líto, že Piráti od toho couvli, je to podle mě chyba, ale sociální demokracie teda chce jít vlastně cestou i opravdu podívat se na ty volné byty. A prostě když bude ten byt, jdeme tomu, třeba déle volný než je rok, protože máme to v ústavě napsáno, vlastně se zavazuje, tak ho nějaký zdaně. Třeba z Floridy je příklad, kdy na Floridě, když je ten byt prostě takhle volný, a to je Amerika, to není žádný socialismus, tak se tam daní, já mám pocit, pár procentama z hodnoty celého toho bytu. Motivuje ty lidi, aby se to vlastně obsadilo. Představte si 65 tisíc bytů, jo. Je fakt jako velký číslo, bohužel to máme hodně to tady v Praze. Nechtěl bych hlát na 2/3 z toho, jsou tady v Praze a pak je to teda v Brno, jo. A to je taky problém. A to je jedna z cest, tak se k tomuhle tomu taky způsobem, jak to rychle napravit a zvýšit tu nabídku. Tady byl pardon. Paní Kocmanková, tam hoření samec a potom vy. Jo, děkuju. Ten poměr zahraničních investorů se snižuje. Teď nedávno jsem četla, že poměr českých a slovenských vlastníků je 85% v tuhle chvíli, takže těch zahraničních už je míň. Ale já se vrátím k těm regionům. Já jsem ráda, že jsi to zmínil, protože my se tady bavíme vlastně o tlaku v bydlení na velká města. A jedna vlastně z těch věcí, jak by se dalo... tomu tlaku pomoct, tak je právě pomoc těm regionům, na které se jako velmi často zapomíná. A já si myslím, že je v pořádku, že tady je urbanizace, to tady byla vždycky, co je lidstvo lidstvem a co existují města, tak se do nich lidi stahují. Ale na druhou stranu potom se ten venkov vylidňuje a zapomíná se na něj. A je potřeba právě, aby tam byla dobrá dopravní obslužnost a je potřeba, aby tam byl zajištěný vysokorychlostní internet, aby lidi mohli pracovat i tam, protože ne všichni chtějí opravdu bydlet v těch městech. Teď i ten koronavirus to ukázal, že spousta lidí preferuje tu přírodu, jenom prostě třeba čistě z pracovních důvodů bydlí blíž tomu městu nebo přímo v tom městě, takže jedna z těch cest, jak ten tlak snížit, je ještě podpořit ty regiony. Já ještě bych chtěl vlastně na to téma té mobility a toho, co to bydlení znamená pro vlastně pro lidi, tak z těch našich výzkumů, prakticky ze všech různých našich výzkumů se ukazuje, že to je, že to má jako významný aspekt toho, že bydlení má představovat nějakou jistotu pro lidi a že ta důstojnost na začátku zmiňovaná vlastně jako nějaká, asi na tom bychom se tady předpokládali shodli, že jako to důstojné bydlení je žádoucí, je představována tou jistotou. A samozřejmě v České republice je právě ta jistota spojená s tím vlastnickým bydlením, což opět přispívá k tomu, jak jsem předtím zmiňoval, tu touhu o tom vlastnickém bydlení. A vlastně ta jako nutnost té jistoty, nebo toho vlastně té tranzice k tomu vlastnickému bydlení se ukazovalo, že je to spojeno s určitými body v té životní dráze, typu nějaký jako stálý partnerský svazek, stálá práce a především potom děti. A vlastně ten současný český systém opravdu to umožňuje jakoby tuhle tu jistotu, nebo tu jako zdánlivou jistotu možná v tom vlastnickém bydlení. A to nájemní bydlení je prostě
jako bráno, přijímáno, jenom opravdu jenom jako něco dočasného, jako jenom tranzice. To je jako důležité zmínit. A jak to souvisí s tou mobilitou, tak to jsou to opravdu, opět to jsou jako všechno propojené nádoby, to souvisí s tím, jak přesně ta jako nějaká představa o tom kvalitním životě mimo ty metropole, představa o tom, jaká je nabídka vlastně kvalitní nebo nekvalitní práce mimo ty metropole a tak dál. Takže ono, když se pak budeme bavit o tom, jak to vlastně řešit, tu krizi dostupnosti bydlení, tak se dostáváme, že je to propojené ještě s dalšími oblastmi, je to hrozně komplexní, takže já teda se přiznám, že mám opravdu jako že já nezávidím jako tu pozici političek, kteří to mají řešit. Já teda jako by z té kritické akademické pozici často říkám, ano, ty instituce, ty by měly něco dělat, stát, obce, ale potom je to náročné. Takže jenom tím chci už jako trošku to tak jako zabalovat ke konci, že my se tady můžeme bavit o různých jako řešeních, ale potom ta realita, když vlastně se snažíte jako přetransformovat ten mohutný a setrvačný systém, tak je to velmi těžké. Ale tím to by nemělo znamenat, že z toho vlastně že bychom jako na to neměli aspirovat v těch našich různých jako pozicích společenských. Jsme ještě nějakou poznámku. Klára Kocmaná totiž řekla hrozně důležitý fakt, a to je vlastně, že ta Praha se rozrůstá k nám do středních Čech. Pokud si vezmeme Hovorčovice, Líbeznice, další obce, řeší problémy s dostatkem míst ve školách. Samozřejmě na to je navázaná i kapacita třeba takového jako nepodstatného detailu pro nás mnohé smrtelníky, jako je čistička odpadních vod, dostatek pitné vody. A to vlastně všechno ty obce teď musí řešit. Ten problém té Prahy se vlastně už jako přesunul daleko dál do toho regionu. Ale vlastně ten přesun by mohl být v podstatě, jak Klára řekla, pokud já budu moc pracovat z domu, pokud budu mít dostupný internet, nebo pokud taky budu mít bezproblémovou dopravu do Prahy, do práce, tak zvládnu bydlet i dál a nebudu třeba muset bydlet vedle Lukáše na Žižkově, budu rád dojíždět třeba z Kolonie a třeba z Kladna, ale potřebuji mít daleko lepší podmínky a tady by ten stát měl zapracovat. Ale tady je nebezpečná jedna věc, že se nám nebudou zvyšovat teda ceny bytu mimo Prahu. Že ty lidi samozřejmě bude růst ta poptávka a bude se to vlastně vyrovnávat. Takže zase tam bychom se na to měli přichystat a nevidět to, jo, pro Pražáky to bude spása, ale pro ty lidi mimo to bylo opravdu jako mě dost těžko, protože představte si, že se třeba bude ta rychlodráha, vy se narodíte prostě v Liberci a nejenom vám tam začnou skupovat Pražáci byty, protože ono to půjde z té Wi-Fi, přesně. Jo, a za tu krizi vlastně můžeme takhle exportovat. Já samozřejmě za nižších podmínek a obávám se, že bez nějaký té regulace, to ne nájmu, ale zvyšování nájmu, že to může prostě jako bolet a bude to bolet. Vidíme to v Japonsku, tam se to totiž děje. Poslední opravdu rychlá poznámka. Nemůžeme vlastně uplatnit jednotné řešení po celé České republice. To je pro mě jako první věc, kterou si musíme říct, protože třeba v Bohumíně máme jako volný bytový fond, který patří z velké části dokonce i městu. A v Praze máme úplně jiný problém a i bohužel jako i u nás na venkově už najednou máme vylidněné chalupy, na druhou stranu lidé by rádi stavili na nějakých brownfieldech a jinde nové velké domy. Takže prostě neuplatňujeme jedno řešení na celou republiku. Jiná situace je v Plzni, kde mají bytový fond dobrý, jiná situace je v Praze, kde prostě bytový fond je v tuhle chvíli městský, myšleno nedostatující. A poslední jenom poznámka k těm prázdným bytům, to se strašně špatně jako určuje, co to je prázdný byt. Jo. Mnozí je využívají třeba na Airbnb, o kterém se tu mluvilo, a to je další problém, ke kterému se prostě dostáváme. A zase znovu problém zejména Prahy. A to není prázdný byt, Airbnb. No, přijde na to, protože pokud se v elektroměru a pyroměru a nevím, jsem si úplně jistý, jestli to stihneme. A možná ještě ve chvilku budeme mít. Zeptám se, máte do touhu položit otázku našim hostům? Pane vás někoho? Chtěli byste zeptat? Můžete asi vyčerpávající odpovědi z těch pár let. Takže možná, jestli máme ještě 5 minut, spěcháte? Spěcháte. Spěchám, ale když tak můžete klidně utíct. Ne. Možná, jo, pojďme ještě věnovat třeba 5 minut těm prázdným bytům. Jak se určuje prázdný byt, aby to bylo jako zákonně čisté? To není prostě opravdu sranda. Zákonně to neexistuje. No, pokud Lukáš mluvil zřejmě o 69 tisících z nějakého zdroje, já mám 46 tisíc od KPMG, to je o tom, že ta definice prostě neexistuje. A navíc odborníci říkají, že to je daleko nižší číslo než 46 tisíc. Ne, nejde o to, kolik je teď prázdných, to je jedno. Nebo to, jak my si určíme, že od tento moment
takhle vypadá prázdný byt, teď definice může mít KPMG tuhle a Deloitte tuhle, to je jasný, ale jak to udělat zákonně? Jo, ale já si myslím, že to není vlastně ještě úloha. My nejsme tady technici. My tady nejsme jako technologové, my jsme přicházíme jako s nějakými politickými návrhy a o to vlastně tady máme i odborníky na těch ministerstvech a nehrajme se tady na to, že my jsme tady odborníci. V tomhle tom prostě nejsme. Já vám třeba řekl, že ty elektroměry vlastně zněly docela rozumně. Na Floridě, kdybych si to teď asi vygooglil, jak to dělají na Floridě a tam to funguje už několik desítek let, tak tam to asi umějí dělat. Takže si myslím, že zase není potřeba prostě hrát jako Ameriku, ale prostě problém to je, protože vlastně s ním má zavazovat. No. Jak je to v ústavě? Z tohle ale by vyplývalo, že vlastně ty prázdné domy, že jako se o ně nikdo nestará, nejsou využívány. Já myslím si, že to je jako realita. Vlastně ty řekneš, že vlastnictví zavazuje, tak to samozřejmě zavazuje i k tomu, že se nějak jako staráš o to, co ti patří a tak dále. Ale to je v pořádku, ale pokud máš prostě prázdný byt a vlastně v podstatě tím snižuješ kapacitu bydlení a zdržuješ všem jako zbytku lidem prostě životní náklady. Mé soukromé vlastnictví mě zavazuje k odpovědnosti. No, jistě samozřejmě, já například, když něco udělám svým vlastnictvím školu, tak musím přece jí hradit. Pardon, ještě jednou. No, ano, když mám přece vlastnictví, tak mám z něj práva a povinnosti. No ano, ano. No, já souhlasím. Ale vlastně ta teze, kterou ty jsi řekl, jako v podstatě, že mé osobní vlastnictví jako plyne a souvisí přímo s tím, s mojí odpovědností vůči ostatním. No, chceme tě motivovat, kdyby si byla v případě byl ty tím vlastníkem, tak vlastně chceme po tobě jenom jedinou věc. Klidně mi volnou, to je tvoje svobodná volba, ale to je v pořádku, ale budeš prostě platit vyšší daň. Teda mimochodem máme nejnižší v Evropě. Jeden z nejnižších v Evropě máme daň z nemovitosti. To je taky jako prostě jeden problém. Já si myslím, že to bylo taky právě jako po minulém režimu, jak se tady tvořil ten daňový mix, a taky to není v pořádku. Hold potom máme vyšší daleko jiné daně, třeba DPHčko na potraviny, na základní zboží, to je tady jedno z největších v Evropě, zatěžuje nejvíc střední třídu a chudí. Takže třeba to by byla možná změna. A já musím tohle debatu o politické filozofii upnout, protože jsme se dostali ke konci. Takže já děkuju vám, že jste přišli, že jste tady byli. Je tady dotaz? Tak to ještě si nevím. Tak prosím. Aj. Tak jde o to, jestli náhodou není tím, že jdeme tomu naše demokracie, tak jdeme tomu jenom 30 let stará, že už na debatu v těch kapitalistických zemích už to třeba několikrát proběhlo, takže už to tam mají více, jako už jsou ti developeři a podobně více tlačení k tomu, jdeme tomu hned těch volných nemovitostí se rychle zbaví. A jde o to spíš, že jsem četl před nějakými pár lety nějakou studii, oni tam právě řešili jako českou studii a řešili tu věc, že u nás je problém v tom, že daň z nemovitosti je, dejme tomu, problém hlavně politicky v tom smyslu, že on je v každé obci zvlášť, je nějaký ten index, který si každá obec může jako ten index zvětšit. A že je problém v tom, že strana, která nebo kdokoliv se přihlásí k tomu, že by chtěl zvýšit ten index nebo nějak navýšit daň z nemovitosti, tak je takzvaně nevolitelný, jako v dalších volbách. A že na západě to spíš funguje jako v Americe, v Anglii a podobně, to funguje tak, že mají, že v parlamentu si prosadili nějaký jako kdyby zákon, ve kterém je nějaký vzorec, jak se to tam počítá, myslím, jestli máte školu blízko, obchodní centrum, co máte všechno jako daleko, a že ten je nějak automaticky jako vypočítávaný, ten, jako ta daň samitosti je nějak takhle vypočítávána. A jde o to, že v momentě, kdyby se to takhle prosadilo v parlamentu, tak v tu chvilku by se politici nemuseli bát, že když se zvedne daň, protože to nebude už jejich problém, že to bude automaticky po celém státě, každé město trošku jinak podle toho, jak to mají zařízený. A že už by se ti politici nemuseli bát o to, že by ten systém byl nějaký automatický. Plus, jak se... Prosím, k té otázce pojďme ještě nějak směřovat. No, tak jsem se ptal spíš, jdeme tomu, jestli tímhletím směrem to nesměrovali jako třeba v parlamentu a takhle, aby se to už nějak vyřešilo, protože tak se budeme hádat, jako tak se budou v politice pořád hádat, různá řešení, nikdy se nic nebude chtít prosadit. A pak jdeme tomu, já si vzpomínám, že jsem viděl nějaká videa, jdeme tomu, tak jak to fungovalo za komunismu, všichni nadávali, jak to funguje špatně, a řekl bych, že se jako moc se to nezlepšilo, jako jdeme tomu ta dostupnost bytu.
A ještě staví se méně. To, co jsem viděl, jdeme tomu, v Německu, jak se říká, že 70% lidí žije v nájmu, nebo žilo na konci, jdeme tomu, roku 89 bylo v nájmu, tak jsem se chtěl spíš zeptat, jestli náhodou, jak bylo, jdeme tomu, od roku 48 do roku 89, tady nebylo žádné vlastnické bydlení, tady byli, jako kdyby všichni měli jenom nějaký dekret, a jdeme tomu, v západních státech, v Německu, to dopadlo tak, že 70% lidí bylo v nájmu, tak se chci jenom zeptat, jestli náhodou ten takzvaný kapitalismus nevede k tomu, že lidi radši budou v tom nájmu. Že jdeme tomu, jsou do toho takzvaně nějak, jako kdyby dotlačení, že tak, jak máme jenom u nás, jdeme tomu, 20% lidí v nájmu, 80% vlastnické bydlení, že jdeme tomu za těch, tak jak to dopadlo tam po 40 let, takže to možná bude ještě, jako že se to bude zvyšovat. Jo, těch tak. Procent těch nájmů, no takhle. Jasně, děkujeme. Myslíte, že volný trh vede k tomu nutně, že se zvyšuje podíl nájemníků oproti vlastníkům? Já si myslím, že to je fakt věc toho daňového systému. Jako jak ten daňový systém prostě vyladíte, jak ten mix budete mít, tak ty lidi půjdou, vlastně můžu tímhle svým směrem, třeba tady ty lidi jdou do těch nájmů, šel vlastně to vlastně bydlení proto. Já jsem si to schválně počítal, ještě teď to platí, že když si prostě vezmete hypotéku, tak teda bohužel budete jí skládat, budete jí splácet 50 let, takže ještě se na ní možná dočkají vaše děti, ale ona je vlastně z dlouhodobého hlediska pořád ekonomicky vlastně racionálnější, než abyste někomu platili prostě, dejme tomu, i těch 20 tisíc. A to je třeba jakoby z jedním těch problémů, jsou to spojené nádoby. Jo. Tady tohle, ale třeba já říkám, jste říkal kapitalistická země, Rakousko je nepochybně kapitalistická země, ale prostě Vídeň, ukázka, je to drží městský fond, Bohumín, sociální demokracie, už tam vládne 20 let, bytový fond Čáslav taky, tam se nám to daří. Obecný bydlení je ten lék, kdy prostě to město kontroluje velký balík těch bytů a nepustí to těm developerům, který prostě řádí a bohužel to se na nás chystá. Tak kolegové, ještě rychlé poznámky. Vídeň, to je systém nastavený v roce 1930, velmi jako specifický. A k tomu, co ještě pán řekl jiného, o tom, jak vlastně to je s kvalitou bydlení, tak určitě dnes máme daleko vyšší standard bydlení, co se týče třeba obytné plochy a tak dále. Vlastně jediné pozitivní na retru České televize, kdy dávají chalupáře, je, že tam vidíme toho dědu, který tam bydlí vlastně za tou vanou. Jo. Tak já věřím, že jsme se posunuli i díky posledním 30 letům. A to je vše. Kláro. Já jenom doplním, že podle mě jeden z těch největších problémů je právě ta privatizace bezhlavá, která tady před těmi 30 lety probíhala nebo začala probíhat a právě ten bytový fond obcí je velkým lékem na to. Na druhou stranu jsou města obce, znovu zmíním Plzeň, která kdyby nesprivatizovala část svého bytového fondu, tak by neopravila ten zbylý, jo. A pak je tady příběh z Prahy 8, kdy ODS v 90. to tam všechno prodala a teď to skupuje naspět. Tak jo, měl jste poslední slovo, je to možná nefér. Takže děkuji našim hostům, Kláře Kocmanové, Jiřímu Havránkovi a Lukáši Urychovi děkuji. A Tomáši Hořenímu Samcovi. A děkujeme vám.